Máme tady polovinu týdne a s ní i novinkový souhrn ve středu. Středeční souhrn, tak se nazývá interně. Budeme se povídat o celé řadě her, ale vlastně jako... Vlastně to jako je docela dobrý. Jako nominálně docela dost, ale některé zprávy jsou takový kratší, některé jsou takový méně zajímavý, ale vlastně pořád dost zajímavý a někteří jsou hodně zajímavý. Jsou tam střední zprávy, dlouhé zprávy, krátké zprávy. Všechny zprávy máme pro vás? Já bych a... ještě chtěl doplnit, říkáme tomuhle, tomu novinkovému souhrnu uprostřed týdne středeční, protože je dneska středa proto jsme to tak to, je to je jenom náhoda. Ale to je jenom jako pracovní označení. <třesně> tady dovnitř, ne. jako vás to nemusí trápit. Pro vás je to novinkový souhod, ne středeční novinkový souhod. To je jenom my tomu tady říkáme středeční novinkový Přesně. souhod. Tak jako pohled do zákulisí, prostě, jako, že my se chceme taky jako otvírat. Teďka populární, že královská rodina se víc otvírá veřejnosti. Nevidím tady bližší příměr než tenhle a prostě my taky na Vortexu prostě trochu jdeme jako, jako podaným jako vstříc. With swim, swim with tak tak podání the outer rim is a dangerous place. Everyone is fighting for their piece of the galaxy. But all I want is to live free. So I'm gonna risk it all. Začneme úplně novým, poměrně velkým oznámením, protože košický nezávislý studio Games Farm a vydavatelská společnost Grindstone oznamují novou slovenskou hru Jotun Slayer Hordes of Hell. Vyjde ještě letos v Early Accessu na Steamu a jak už její název napovídá, tak nás čeká severská mytologie, budeme bojovat s vlnama nepřátel v Rogue Like Horde Survivoru a budeme se snažit získat vykoupení a dostat se do Valhaly. Autoři popisují, že se vydáme na nebezpečnou výpravu temnýma světama severské mytologie. Vybereme si k tomu jednu z padlejích duší, která je odsouzená k nekonečnému utrpení v Helhajmu. Vykoupíme se nicméně je jen skrz boj s hordama nepřátel. Studio říká, že požehnání od bohů je tady mimořádně vzácný a získá se výhradně prolitím krve. V nehostinných říších toho severského podsvětí. Nás budou samozřejmě čekat různý bosové, budeme pod tlakem času a podle vývojářů nás hra vyzkouší z naší zručnosti i reflexů. Boj proti obrovský přesile tady má být zkrátka denním chlebem. Naše schopnosti, nebo schopnosti má prověřit i série náročných úkolů, které budou vyžadovat splnění určitých specifických cílů, anebo překonání některých překážek. Průběžně budeme samozřejmě vylepšovat svoji postavu a získávat taky nové dovednosti. Máme odemykat vylepšení a bonusy a aplikovat je samozřejmě podle vlastního herního stylu. Ostatně i hrdinové, ze kterých budeme vybírat, tak přichází s nějakýma vlastníma schopnostma a zbraněma. Autoři radí, aby jsme vyzkoušeli nejrůznější kombinace ve snaze najít tu, která nám vyhovuje nejlíp a nejlíp odpovídá našemu stylu. Pak teprve máme být připravený na střety s těma zmíněnýma bosema, nichž můžeme ve svůj prospěch využít i okolní prostředí. Tým samozřejmě láká taky na pěknou grafiku, kterou už ostatně můžete posouvat z prvních screenshotů, který máme k dispozici a vedle nich se taky můžeme pokochat první upoutávkou. Utenslayer Hordes of Hell vstoupí do Early Accessu letos na podzim, ale už v květnu bychom se měli dočkat hratelný demoverze, v tuhle chvíli titul míří pouze na Windows a já jsem samozřejmě odolal, a pokusil jsem se z autorů vytáhnout něco maličko navíc. Později, podle autorů, by mohla hra dorazit taky na další platformy, zatím nejsou konkrétnější, záležet samozřejmě podle nich bude mimo jiné na tom, jak si povede PC verze právě v Early Accessu. Slovenská lokalizace, na kterou byste se mohli taky chtít zeptat, se zatím podle autorů neplánuje. Grindstone mimo jiné chystá na trh taky ještě slovenskou bojovku Die by the Blade od Triple Hill Interactive, tak to je další titul, který byste mohli chtít sledovat a já vám vřele doporučuji, abyste prkli i na tenhle ten aktuální kousek, případně si ho zařadili do seznamu přání. Tady v vlnách nějaký domácí produkce s dovolením, když takhle řeknu, zůstaneme, bavit se budeme teďka o české hře, o top spinu 2K25, nebo spíš hře, která vzniká v Česku, v český pobojce Hangáru 13. O téhle z té hře už jsme tady na Vortexu povídali hned několikrát. Naposledy to, myslím, bylo stran odhalení toho, jaký tenisti a tenistky budou k dispozici, jaký značky, respektive značky vybavení budeme moci v té hře použít. A teďka výváři vydali nový video, ve kterým seznamují fanoušky a hráče s herními módy, s tím tedy, co můžou čekat v rámci té nabídky. To video má asi čtyři minuty, je poměrně tedy dlouhý, ukazuje vlastně celou řadu nových záběrů přímo z té hry a z těch jednotlivých sekcí nebo módů, který Top Spin 2K25 až na konci dubna vyjde, nabídne. Uh, úplně na začátku bude škola Johna McEnroe a to už jsme tady ostatně říkali, že právě John McEnroe bude tím mentorem, uh, bude vás učit hrát digitální tenis uh, v Topspinu, ale uh, v těch úplně základních lekcích by vám podle toho videa měl dát i určitý vhled do pravidel tenisu. A že pokud jste úplný nováčky, když jste třeba tenis neviděli, nehráli, neznáte, tak by vám John McEnroe měl ty základy tam odvyprávět. Pořádný nervák do začátku, to potřebujete. Na začátku A ten on... drill. to bude připomínat mý tenisový začátky. Mě sice netrénoval John McEnroe, ale všichni ty trenéři měli pravděpodobně jeho školu, takže běžná fráze byla něco. Ty už se na to vyser, prosím tě, ty jdi rovnou dobu." Dobře, Což tak už tam řvali po pěti letech, děte. Je <laughs> nutný říct, že v tom videu, myslím, ho nechají tam jako promluvit. Na začátku on tam teda je jenom jako obrázek Johna McEnroe a, a jeho hlas a jenom už jako ta dikce, kterou ti říká nějakou normální větu, tak už je taková, jako že už by si směl dát trochu pozor. Takže uvidíme, jak to přesně bude. Každopádně ten, ten trénink nebo ta škola je rozdělena na tři úrovní. Komple napočítal jsem 31 lekcí, které budete mít možnost si tam odehrát. A jsou to věci, které vás třeba i v těch pozdějších fázích naučí prostě nějaký specifika konkrétních herních stylů a podobně. Ale vy to můžete přeskočit, nemusíte se tou už zabívat zabývat, jak ostatně říká vývář, a vrhnout se třeba do dalšího módu a tím je exibice, tedy klasika, vybrat si prostě jednoho tenistu nebo tenistku a pustit se prostě do zápasů kdekoliv chcete. Těch míst, lomeno turnajů, který ta hra zpracovává, tak jsem tam napočítal kolem tří desítek, vlastně není vidět kompletní to menu, ale je jich přes třicet, takže i to vlastně působí docela slibně a můžete si sami tedy navolit ty různé pravidla. Pokud nechcete hrát proti počítači nebo v lokální kooperaci, pardon, v multiplayeru, tak můžete hrát samozřejmě i online multiplayer a další z těch modů, který tam je. Nicméně hráči si všimli na základě těch obrazovek které tam problikávají a jsou vidět v tom traileru, že pravděpodobně teda v multiplayeru nebude možný hrát čtyř hru. Což je takový dost teda jako omezující v roce 2024. A bohužel tedy čtyřhra nebude zahrnutá ani do dalšího režimu a to je My career, moje kariéra. Takže není možný si zahrát kariéru ve 4, třeba právě s někým na jedné konzoli, nebo nebo u jednoho počítače. Tak to bohužel. Samozřejmě, co se týče těch vlastně online zápolení, tak určitým vrcholem těch online zápasů, vlastně nad stavbou těch klasických zápasů, kdy vám to vybere nějakého proti vyhrajete, tak bude taková trochu řízená 2K tour kdy vlastně na denní bázi budou vybíraní tenisti a tenistky pro ten den prostě aktuální a vy s nima budete moci prostě nastoupit do těch připravených zápasů, proti, vám se nastu... proti vám se postaví samozřejmě živý hráč, ještě jako s jiným tím tenistou, který je pro ten den taky vybraný a se hrajete spolu zápas a budete se pohybovat prostě na nějakým žebříčku a hodnotit sami sebe v podstatě v porovnání s ostatníma. No a pokud nejste příliš naladění na hraní multiplayeru, i když vlastně ve finále pak taky asi budete byste měli být, tak samozřejmě ta hra nabídne, jak už jsem říkal, kariéru, kariéru s vlastním hráčem. My player je jenom prostě editor v zásadě, kde si vytvoříte vlastního hráče nebo hráčku, docela jako bych řekl i robustní editor ve smyslu toho, co tam všechno můžete zvolit za vzhled a podobně a pustíte se tedy do té do tý my career, do té mojí kariéry s tím, že budete objíždět prostě nejdřív malý turnaje logicky, tak jak budete získávat tu reputaci a postavení na žebříčku a jak se budou zvyšovat i vaše schopnosti, protože je tam takový malý RPG. PG, prvek, základní atributy, který na základě získaných XPček budete moci prostě zvyšovat postupně a dostat se teda až do těch nejvyšších pater. Ale právě i v rámci toho hraní s tím vlastním vytvořeným hráčem, tak tam samozřejmě bude mod World Tour a tam právě nastupují ti vytvoření hráči, živých lidí proti sobě v multiplayerových kláních, taky vlastně o jako postup po žebříčku a získávání zkušeností. Ta hra, tedy Top Spin 2K25, vychází 26. dubna, to je to datum, kdy vlastně se i ti majitele nejlevnějších standardních edicí dostanou do hry, ale pokud si zainvestujete pár peněz navíc, tak máte možnost získat nejenom nějaké kosmetické záležitosti, uh, případně nějaký season pass, ale taky předčasný vstup o tři dny dřív, 23. dubna. Uh, Nicméně teda ten rozptyl finanční nebo cenový mm -hmm. je docela jako velký, protože základní uh, verze hry Top Spin 2 25 na konzolích stojí 1649 korun, deluxe edice, která už teda zaručuje ten přístup do uh, té hry 20. 5. 3. dubna stojí 2129 korun a Grand Slam edice, která právě má i ten Season Pass, tak ta stojí 2849 849 korun. Mm. Pokud byste to chtěli v eurech na PC, 60 euro základní, 100 euro Deluxe edice a 120 euro Grand, mm. Grand Slam edice. že vlastně dvojnásobek té standardní ceny. Tak hráči už to samozřejmě podrobili nějaký kritice, moc se jim to nelíbí a vlastně hledají tu hodnotu v té dvojnásobně uh, naceněný nebo, nebo, nebo dvakrát tak drahý edici, zda se to jako vlastně vůbec vyplatí, či nikoliv. Dobrá, pojďme na další novinku, čekají nás Star Wars Outlaws a za chviličku budeme si povídat o něčem podobném, čím zde něk z okolností končil. Nejdřív ale začnu informací, že Star Wars Outlaws čekala včera v odpoledních hodinách premiéra novýho příběhového traileru, na to jsme vás upozorňovali už v pondělním novinkovém souhrnu, psali jsme o tom taky na webu a krátce, no pár hodin před tím, než mělo to nový video premiéru, ten story trailer, tak uniklo předčasně datum vydání, ještě teda před tou premiérou na japonském kanále Ubisoftu na YouTube se ta informace o datu vydání objevila v popisku za chvíličku, když si toho někdo všimnul a začala se ta informace šířit internetem, tak to někdo odstranil. Zkrátka dobře, ten popisek, který byl součástí té premiéry toho videa, který teprve lákalo na ten story trailer, tak tam už byla prostě ta verze toho popisku, která měla být doplněná až později. Zjistili jsme tak, že hra s největší pravděpodobností vyjde 30. srpna a to se skutečně taky posléze prostřednictvím té už oficiálně uvedený oficiální upoutávky příběhový potvrdilo. Ta příběhová upoutávka má necelý tři minuty, byla zachycená přímo v engineu hry, říkají vývojáři a láká nás na zlatý věk podsvětí Imperium i podle těch aktérů v tom traileru v tuhle chvíli ovládá každý kout známý galaxie, ale rebelové Imperium pochopitelně a to je pro všechny členy podsvětí příležitost potenciální vydělat miliony. Hlavní hrdinka Kay Ves, zjevně nejde pro ránu daleko, jak ten nový trailer předvádí, je velice schopná, ale ani ona se, zdá se, neobejde bez parťáků, potvůrky jménem Nix, toho svého zvířecího parťáka a taky tý správný lodě. To všechno trailer naznačuje a v upoutávce se navíc objeví i nějaký známý tváře, jako Jabba nebo zmrazený Han Solo, pochopitelně vedle mnoha různých druhů míst nebo jako, jako monster, dejme tomu, abych nezabíhal do zbytečných podrobností. Určitě už jste to taky viděli. Do příběhu bude možný podle autorů naskočit o tři dny dřív díky Gold a Ultimátní edici, a tím se pomalu dostáváme k tomu podobnému tématu, o kterém tady mluvil Zdeněk, protože se spustili současně s premiérou toho nového traileru taky před objednávky a zjistili jsme tudíž, že základní verze se v tomto případě prodává za 70 eur, Gold edice za 110 eur. A ultimátní edice za 130 eur. To je opravdu hodně a vzbudilo to opravdu velký ohlas, a v tomto případě řadu negativních, vášní a kritiky. Co to vlastně znamená? Jaká bude ta přidaná hodnota? Hráči jsou opravdu dost uh, takový jako nazlobený, bych řekl, v tuhle chvíli, slušně řečeno. Zlá, a zdá nepotkná. se jim, že prostě vydavatel jenom zkouší, čeho vlastně fanoušci jsou ještě jako schopní vydržet, nebo co je z nich možný vytáhnout. Gold edice, aby jsme si to upřesnila, upřesnili obsahuje kromě základní hry a zase třídenního early accessu ještě season pass, právě ta, ten mm -hmm. placený, ten několika denní early access, to je prostě věc, kterou tady posledních letech i my často kritizujeme, firmy si za to rády nechávají zaplatit. Ultimátní edice pak láká ještě na Rogue Infiltrator Bundle, Sabak Shark Bundle a digitální artbook. Za předobjednávku, ale jakýkoliv verze, včetně té základní, obdržíte takzvaný Castle Runner Bonus Pack, který obsahuje nějaký kosmetický předměty pro speeder a loď Trailblazer, ale je zřejmé, že to nebude zdaleka tak zajímavý, jako ty bonusy, které obdržíte v té ultimátní edici. Připomenu, že vývoj vede studio Masiv a příběh je zasazený mezi události 5. a 6. epizody, s tím, že k dispozici kromě toho čerstvého videa máme taky nějaký nový obrázky, které vypadají poměrně zajímavě. No a dodatečně, jako by té potenciální kontroverze ohledně cenovky nebylo dost, k nám doputovala ještě jedna zpráva, která bude podle mě zajímat především ty, kteří před digitální distribucí pořád ještě dávají přednost klasickým krabičkám a nechtějí se jich vzdát, protože i fyzická verze bude vyžadovat připojení k internetu kvůli instalaci. To Upozornění se objevuje u konzolových verzí na přední straně obalu. Je to vidět třeba v obchodech GameStop nebo Best Buy. Upozornili na to zahraniční média. Není jasný, proč je to přesně zapotřebí, ale stejně tak tomu bylo v případě fyzických verzí Avatara od Ubisoftu, právě titul Avatar Frontiers of Pandora. Vlastně musel se nebo musel při té instalaci stáhnout Day One a hra potřebovala být alespoň jednou online, a tady to vypadá, že to bude vlastně úplně stejné, a že ta nutnost toho Deivan Peče je teda prostě tím důvodem, proč se hra vůbec neobejde bez připojení k internetu. Ale jenom jednorázovýho, protože ačkoliv té instalaci bude internet zapotřebí, tak hru už půjde hrát standardním způsobem offline. To potvrdil zástupce Ubisoftu v krátkém vyjádření pro magazín IGN. I tak, no, přestože je, je to jenom jednorázový připojení, zase to vzbudilo řadu jako otázek, nakolik je to nezbytný, nakolik je to snaha o nějaký online DRM nebo nějakou jako kontrolu, zda je to zapotřebí, jasně hmm. chápeme, že vývojáři, vydavatel na té hře pracují i po vylisování těch fyzických verzí, záleží jim na tom asi, aby lidi měli tu verzi co nejaktuálnější, ale jedna věc je jako Snažit se nějak pozitivně motivovat hráče k tomu, aby tu hru hráli aktualizovanou, aby aktualizovali i tu fyzickou verzi přes internet a jiná věci, jako nutit je do toho. A je to nezbytný? No, to je prostě otázka, která teďka na internetu hodně rezonuje jednoznačnou odpověď by nám musel dát někdo z vývojářů. Tak od Ubisoftu pojďme k Electronic Arts, protože jej oznámili, že tak trošku transformují studio EA Motive. To jsou mimo jiné autoři Star Wars Squadrons nebo toho nedávného remakeu Dead Spaceu. V EA Motive vyroste nový tým, který by se měl připojit k vývoji Battlefieldu, to znamená k týmům EA Dice, Ripple Effect a Criterion. To info přináší generální manažer EA Motive Patrick Klaus v takový krátký zprávě několika odstavcový přímo na oficiálních stránkách studia. On připomíná, říká, že Electronic Arts, to by společnost, investovala v poslední době do rozšíření možností EA motiv, což se odrazilo v přijímání zaměstnanců a zároveň taky ve zkvalitnění toho pracovního prostředí přímo v kancelářích tohoto studia v Montrealu. Ještě jednou tam pak zdůrazňuje, i v návaznosti na to, že v EA Motiv momentálně vzniká licencovaný Iron Man, hra s licencí samozřejmě Marvelu, velký, velký titul, tak říká, že skutečně nejde o transformaci EA Motiv, ale jenom o jako rozšíření, o, to nový, o tu novou část, o ten nový tým a že to opravdu jako nějakým způsobem nenarušuje Iron Mana. Jako takového ještě se k němu krátce pak dostanu. Takže ten nový tým, který tam vzniká, bude mít prostě vlastní lidi a ty nebudou zasahovat do toho vývoje Iron Mana, tak ten tým povede Výkonný producent remakeu Dead Space. Filip Dušarm a Creative Director té stejné hry, remakeu Dead Spaceu, Roman Campos Oriola uplatnit při tom zapojení do vývoje Battlefieldu, mají svoji expertízu ve vyprávění příběhu, zpracování soubojů, ale taky v dalším vývoji engineu Frostbite. To mají být nějaký jejich stěžení body té práce a tím, čím mají přispět k Battlefieldu. Co se týče toho Ironmana, ještě jednou krátce k tomu, ta hra teda nadále vzniká, její vývoj vede Olivier Pru s Ianem Fraserem, Klaus, no Patrick Klaus říká, že odvedli skvělou práci za úplný rok a že se jim podařilo splnit všechny stanovené cíle, mají skvělý základ pro to, aby mohla ta hra v pohodě vzniknout. Uh, Patrick Klaus říká, že Ironman je promotiv prioritou a on sám je tedy hrdý na práci, kterou dosud odvedli a těší mm -hmm. se tedy na ten výsledek. No a v souvislosti s tím, že teda došlo k vytvoření nebo dochází k vytvoření nového týmu uh, v EA Motiv, který se připojí k Battlefieldu, tak se tisková zpráva objevila i na stránkách Battlefieldu, té série, jsou pod ní podepsaní uh, zase výváři z EA Dice. Uh, no a ti tedy vítají Motiv jako další tým, který se tedy k ním připojí, těší se na to, až budou moci Přispět právě tím, co umí nebo pro co, pro co jsou dobrý, ale uh, zároveň tam vlastně tak jako meziřádky uh, sdělují poměrně zásadní informaci, která se týká aktuálního Battlefieldu, tedy Battlefieldu 2042. A oni říkají, že uh, abychom se mohli jako do té budoucnosti odrazit, tak potřebujeme jako ukončit tu jako současnost nebo tu historii a udělat za ní nějakou čáru. A vlastně oznamujou, že s tou aktuální sedmou sezónou, která momentálně probíhá v Battlefieldu 2042, tak vlastně ukončují ten systém uh, těch sezón. Mhm. Dalo by se říct, Opatrně, že končí taková jako širší podpora Battlefieldu 2042, ale uh, lidi z se vysvětlují, že nekončí podpora jako taková. Oni naopak říkají, že pořád do té hry budou přicházet nějaké nové eventy nějaký nový challenge, lomeno výzvy samozřejmě, a dokonce i nějaký třeba časově omezený herní módy. Takže jako nekončí úplně uh, s tím, že by tam nepřidávali žádný nový obsah nebo nerefreshovali nějaký obsah a logicky potvrzují, že se budou dál o tu hru jako takovou starat ve smyslu technické údržby, kdyby tam byly nějaké problémy, bugy a tak dál, Takže to samozřejmě dál budou opravovat. A je, myslím, na místě očekávat, že tu hru budou chtít udržet při životě do té doby, dokud se nepřiblíží mm. prostě nový Battlefield. Jo? Takže uh, akorát už tam prostě nebudou ty sezóny a ten obsah už nebude takový jako nalinkovaný nebo podle očekávání a podle nějaký timeliny. Dobrá, tak jdeme dál. V předchozích dvou novinkách padla zmínka o vesmíru Star Wars. Je to taková Málo známá skutečnost, vlastně taková jako tajná informace, kterou Treký sdílí mezi sebou, že když se někde mluví hodně o Star Wars, tak pak, aby se to vyvážilo, je potřeba říct to něco chápu. o Star Treku, i kdyby to nebylo důležité. Ale zrovna v tomto konkrétním případě má máte štěstí, protože to nebude povídání o Star Treku jen v rámci vyvažování, ale ta zpráva je opravdu zajímavá. Hráči Star Trek Infinite se totiž dočkali velice nepříjemného překvapení. Společnost Nimble Giant Entertainment a Paradox Interactive oznámili, že tahová 4X Grand Cyfy Star Trek Infinite už se nedočká žádného dalšího updateu. Nikoli jenom nový obsah, ale žádného dalšího updateu, žádný podpory vyšla přitom teprve loni v říjnu a posledního peče se dočkala už v prosinci. Autoři navíc slibovali, že hra se bude dlouho rozvíjet, nabalovat na sebe další obsah, jak je pochopitelně pro tituly od Paradoxu běžně typický. Zdá se, ale že jí to nerychotivý přijetí definitivně zlomilo vás. Já připomenu, že na metakritiku má titul od novinářů hodnocení 55%, od hráčů též jenom 4,7%. Na Steamu je celkový hodnocení 51%, ale za posledních 30 dní už pouze 11%, nebo 11% zákazníků chválí, což Steam samotnej označuje jako extrémně záporný hodnocení a samozřejmě se na tom už začalo projevovat oznámení o ukončení další podpory a zejména stav, v jakém se tenhle produkt momentálně nachází. Tak si to pojďme probrat hezky po pořadě. Ta informace o ukončení dalšího vývoje se Objevila na diskuzním fóru, paradoxu na oficiálním fóru, ale už v tomhle je trochu problém, protože třeba sociální sítě se k té novince vůbec nehlásí. Ani na Steamu takovouhle zásadní informaci nenajdete. Hledali byste ji tady marně na oficiálním webu. Tam bys řekl, že to není možné, aby se ta informace neobjevila. Je to možný, neobjevuje se tady. V textu pak stojí, velice stručným textu navíc, Jasně. že Star Trek Infinite už nedostane žádný další updaty. Vydavatel poděkoval hráčům i vývojářům ze studia Nimble Giant. Překvapivě stručný oznámení neopomene sice vyjádřit vděk Paramountu, co by držiteli licence, ale jinak se v podstatě nedovíme nic důležitého, nic, co by celou tu situaci objasnilo. Je taky docela zvláštní, že v tom oficiálním oznámení se neobjevuje třeba něco, co by se alespoň snažilo trošičku zmírnit dopady takového kroku, který je jinak poměrně dramatický. Ta zpráva končí frázema, že cesta updateů sice končí, ale ten vytvořený vesmír hry tu pro nás zůstává, že minoušky. odkaz Startek Infinite bude žít dál skrz komunitu a její dobrodružství. No ale teď se nabízí otázka, zda skutečně bude žít a pokud ano, tak v jakém stavu, protože ačkoliv fanoušci mě už delší dobu podezření, že ta hra byla či bude brzy odpojená od přístrojů, tak to oznámení způsobilo skutečně šok, neudělalo hráčům ani trochu radost a to jsem ještě diplomat. Někteří jsou prostě zklamaní a dávají to najevo, další reagují velice jízlivě nebo jsou jednoduše vulgární, objevují se slova o promarněné příležitosti, taky obvinění z podvodu velice často zradě loajálních zákazníků, požadavky na vrácení peněz nad rámec takových těch standardních hlůd. Mnozí mluví o Ztrátě času, ztrátě financí. Vadí jim taky zjevná absence skutečného vysvětlení, protože hmm. my jsme se dověděli, ano, podpora byla ukončená, ale není tam řečeno jako pro... vůbec proč, jo? není to prostě vysvětlené a je to v příkrém rozporu k tomu, co vývojáři a vydavatel původně sliboval. Dej se nebavíme jenom o nějakém symbolickém závazku podporovat hru dlouho, protože se to sluší. Bylo řečeno, že ta hra se bude dlouho rozvíjet, mimo jiné proto, v jak žalostném stavu vstoupila na trh. No, nehledě na ten fakt, že Star Trek Infinite navíc není ani po updatech, několika updatech zdaleka v optimální kondici, tak aby bylo vlastně samozřejmý a jednoduchý dát ze strany autorů a vydavatele ruce pryč, o nějakých DLCčkách si samozřejmě můžou nechat teďka fanoušci jenom zdát vynání uh, hry, nemělo zdaleka znamenat nějaký konec, měla tím začít podle autorů dlouhá další cesta. Fanoušci si taky utahují, jak jejich zvykem momentálně z titulu hru, který by se mohl podle nich přejmenovat ze Star Trek Infinite na Star Trek Finite, nebo Star Trek Seven Months, protože právě mm -hmm. po dobu sedmi měsíců nakonec byla ta hra živá, ale jak říkám, poslední update v prosinci, takže ono je to diskutabilní i s tou délkou yes. a s tím podtitulem. Není určitě přehnaný tvrdit, že hra je v mnoha ohledech i v tuhle chvíli rozbitá. To je další velký problém. Mm -hmm. Nebavíme se o podpory u hry, která uh je hotová, funkční, bezchybná nebo něco podobného. Titul je nedokončený, obsahuje řadu chyb, který ho znemožňují v podstatě hrát zamišleným způsobem a takovejhle už nejspíš zůstane, pokud se o to nějakým zázrakem nepostará komunita a je to vůbec v jejich silách a vlastně pokud bude mít chuť s ohledem na něco, k čemu se ještě dostanu. Ta vesmírná strategie vstoupila na trh ve velice bídném stavu už na začátku. Nám to ostatně zabránilo ji vůbec smysluplně hodnotit. Vydali jsme vlastní článek, ale v něm jsme prostě konstatovali, že to hodnotit ani pořádně nejde, že tím hodnocením by bylo jednoznačné nedoporučení. A musím bohužel konstatovat, že i já sám jsem zklamaný z toho, jak start Infinite působil při vstupu na trh a jak působí teďka a jakou stopu po sobě zanechal. Paradox si navíc tak v krátké době po sobě připsal další nelichotivý produkt do portfolia firmy, která se jinak dlouho budovala pověs společnosti, která naslouchá svým zákazníkům a vytrvale podporuje svoje starší hry, vrací se k ním, nenechává je padnout. Stojí taky za připomenutí, že argentský, argentinský studio Nimble Giant Entertainment letos na konci ledna propustilo asi 30 lidí, ačkoliv to teď nekomentuje, může to s tím souviset, propouštělo se dokonce už v minulém roce, nepochybně to odráží tu celkovou situaci. Bohužel se tak kromě jiného, ale naplnila obava, že hra neobstojí v tvrdý konkurenci, kterou už několik let představuje stálice v podobě Stellaris, rovněž od Paradoxu, navíc v kombinaci s modifikací Star Trek New Horizons, která byla velice dlouho ve vývoji a jako významně přesahuje možnosti státek Infinity, to nejde ani srovnávat. Byl to dost zvláštní souboj, o to zvláštnější, že státek Infinite se ani nesnažil skrývat, že je derivátem Stellaris, jakýmsi oficiálním derivátem Stellaris s oficiální licencí Star Treku, jako by se prostě někdo zkrátka pokoušel využít popularity toho modu, vytvořit celou hru oficiálně v podobném stylu, ale ukázalo se nakonec, že tak snadný to není. Když bych to měl na něčem ilustrovat, řeknu vám závěrem to, co jsem říkal Zdeňkovi, v jakém stavu ta hra je. Ta, na Meku se nemáme vůbec o čem bavit. Tam nemá smysl do té hry vůbec investovat. To je jako prostě nehratelná verze. Na Windows je to údajně trošičku lepší. Ale jak se řada hráčů shoduje, jenom do momentu, kdy hrajete za jednu jedinou rasu z těch nabízených a jedním jediným konkrétním způsobem. Za Spojenou federaci planet a způsobem, který v rámci té kampaně se snaží napodobit Vlastně kanon Star Treku, protože aniž bych zabíhal do podrobností, ta hra měla kromě jiného nabídnout možnost buď jako cestou, jaký ze Star Treku známe, mm -hmm. anebo záměrně, ale ta hra měla, to měla být připravená tu cestu měnit, ty klíčové rozhodnutí dělat jinak. Když to děláte, dřív nebo později narazíte na kritický bug a ta hra spadne, padá a prostě nemůžete v tom sejvu pokračovat. Ta hra je nehratelná, vydavatelí prostě opouští ve stavu, který je skutečně hraničící s podvodem. No, šílená, šílená storka, tak pojďme k něčemu trochu veselějšímu, bavit se budeme o Forze Motorsport, tedy uh, o, samozřejmě o tom nejnovějším dílu od vývářů Stern 10 Studios. Uh, hra se dočkala dalšího updateu a ten je poměrně štědrý, přináší docela uh, pěknou řádku věcí. Uh, jedna z nich je taková technická, redukce velikosti hry, dostanu se pak k těm detailům, uh, přibyla nová trať, nová trojice vozidel v Karpasu, ale taky přídavky do kariéry v rámci těch tour, které tam přibyly. Uh, celý tohle uh, uvozuje pětminutový video, uh, který vlastně popisuje, jaký obsah novej do Forzy dorazil nebo v rámci té aktuální sezóny, která běží až do poloviny května, uh, jaký dorazí. Uh, co se týče nového okruhu, tak po Jasmarině, Hockenheimu, Daytoně, uh, Nürburgringu přichází teďka pátý vlastně, uh, okruh, mm. který tam přibyl od začátku od vydání, a to je britský Brands Hedge. Uh, Můžete s ním samozřejmě nakládat, jak potřebujete, můžete ho hrát v kariéře multiplayeru, uh, v Rivals, ve volné jízdě, prostě uh, kdekoliv napříč. S celou tou hrou. Sami vývojáři tam dávají takový krátký, takový krátký medailonek té trati, v podstatě říká, já myslím, že je to jako dost pravdivý, že je to jedna z nejikoničnějších tratí v Evropě. Samozřejmě má dva layouty v té hře, Grand Prix layout, to je ten kompletní a krátký indie, uh, indie, layout pro slabší vozy nebo pro nějaký historický vozy. Pomalejší. takže i v tomhle ohledu je to vlastně celkem fajn. A na těch obrázcích, byť já to teda ještě neviděl v té hře, tak na těch obrázcích mi to přijde, jako že je to zpracovaný se smyslem pro detail, pěkný to okolí té trati a tak dále. A ta samotná trať by teda měla odpovídat tomu, jak ta trať vypadá ve zkušenosti, všechně, včetně převýšení, zatáček, všech těch pasáží a podobně. Co se týče nových vozidel, tak ty klasicky v Karpasu od 10. do 24. dubna postupně se budou objevovat. Jsou to vozy 2019 Gineta G55 GT4, pak Matra Simka s650 ve verzi Tour de France z roku 1970 a nakonec Ligier Euro International esp 3 z roku 2016. Výváři taky řekli, že až dorazí ten Ligier, ten, ten, ten poslední vůz, tak že vlastně ten Carpass bude mít 30 vozidel a je u konce. Což mm -hmm. jako další vozidla mm -hmm. tam asi v rámci Karpasu teda nebudou přicházet, případně připraví nějakou jinou formu, ale 30 zatím tam přibylo a teď asi výváři neplánují další. Co se týče těch tour, které rozšiřují tu kariéru, tak ta základní nebo ta, ta největší, ta se jmenuje Retro Racers Tour a ostatně celý ten update je takový trochu retro. Uh, ta Retro Racers Tour poběží od 10. dubna do 1. května je rozdělená na čtyři fáze, soustředí se na starší, ale známý a ikonický vozy. Uh, takže budete jezdit z vozy uh, 1981 Ford Zax Speed Racing Capri Turbo, pak 1969 Lola 10 Simon Special T163, Brebhem BT24 z roku 67 a nakonec Jaguar Racing XJR9 z roku 1988. Pokud uh, tu tour zkompletujete, tak získáte nový auto, je to Formule Renault, uh, Equipe Renault Elf RS01 z roku 1977. No a pak je tam ještě ta druhá nová tour, Open Class Tour, respektive spíš rozšíření této Open Class Tour. Ta oslavuje 60. léta. V podstatě, když dokončíte tu Open Class Tour, tak dostanete jako odměnu vůz Brebhem BT8 z roku 1964. Připravený jsou i nový multiplayerové závody, playlisty zase v tomhle v tom retro v rámci celé té aktivní sezóny až do poloviny května. A samozřejmě přibyly i nový závody rivalů v celé řadě vozidel z konce 60. let až do druhé poloviny 80. Her, uh, let. A co se týče té tý velikosti té hry, jak jsem říkal na začátku, té redukce celkové velikosti hry, tak uh, ta velikost je zredukovaná docela, docela významně. Ona má asi 130 GB ta hra mm -hmm. je jako taková, takže na Xboxu bude o 25 GB menší a na PC o 29 GB menší. Vykoupený to je ale nutností stáhnout s tím updateem uh, a tou novou sezónou 15 GB dat jako nových. A díky tomu se to prostě zomixuje a zmenší. Mně napadlo, že by to mělo být ještě jinak vyřešený. Že když Jak? se v důsledku toho updateu no. zmenší ta velikost té hry, tak by si měla správně ty data z té svý konzole odeslat pryč. Jakože uploadnout někam, jo? No jasně. <laughs> tak tak, tak to prostě stále si update, s pak se to zmenší. internetem by asi neměli úplně rádi. Tak jako, já mám smysl pro nadsázku. I, I teď už i na vesnicích, a to já mohu potvrdit, může být velice rychlý internet, dokonce rychlejší, než kolik mají třeba uh, tady Pražáci, Pražáci se zrcadlovým, jo, ještě, ještě jako bytem. Jo? Já ti dám. Tak jo, pojďme na další novinku. V té je na řadě Prince, nikoli z Plzně, ale z Perzie, Víš, co tady no, máš. Protože... já jsem tou vesnicí nemyslel Plzeň, já jsem myslel tu vesnici, ve které bydlím, ale jako, aby to ne, jako No jo, bydlim. tak já si to chtěl no, jako zoubec, tak jak říct, odkud si přesně, to, nebudem říkat. Tak, řeč bude samozřejmě o remakeu hry Prince of Persia, The Sense of Time od Ubisoftu, to je titul, který patří určitě mezi problematický projekty, bohužel podobně jako třeba remake Star Wars Knights of the Old Republic od Cyber Interactive. Na vylepšeném princovi původně pracovali studia Ubisoft Mumbai a Ubisoft Pune, oznámený byl oficiálně už v roce 2020 A původně měl být jenom pár měsíců potom oznámení, ale pak odstartoval kolotoč kritiky, odkladů, který nakonec vyvrcholil tím, že projekt skončil ve studiu Ubisoft Montreal. Z útržků informací od vydavatele se už v těch uplynulých měsíců zdálo, že remake se nám spíš vzdaluje, než přibližuje, a že se bude do značné míry předělávat, tedy ne snad, že by na něm výváři nepracovali, ale zkrátka že té práce je před nima ještě hodně. No a teďka Tom Henderson v článku na magazín. Insider gaming, gaming ty okolnosti rekapituluje a nechává nás prostřednictvím několika novinok trochu víc nahlídnout do zákulisí. Máme podle něj v první řadě zapomenout na všechno, co jsme viděli v prvním traileru. To už neplatí, protože remake se podle Toma Hendersona od základu předělává, ačkoliv při převzetí ještě bylo řečeno, že vývojáři ze studia Ubisoft Montreal budou stavět na tom, co už je hotový, tak práci svých indických kolegů podle insider gamingu nakonec nevyužijou a jelo se úplně od nuly. Ostatně už Ubisoft pár měsíců naspátek něco podobného naznačil, byť samozřejmě to nepodal takhle explicitně. Tom Henderson měl dokonce spatřit nějaký nový aktuální záběry, ale už klasicky pod podmínkou, že je nebude sdílet dál. Hra je podle něj s ohledem na to, co viděl, stále ještě v rané fázi a pravděpodobně na neštěstí, říká Tom Henderson, stále hodně vzdálená vydání. Jinými slovy, nemyslí si z toho, co viděl, že by to vydání bylo jako blíž, nebo že by se nám blížilo. Uh, jinak by hra měla nabídnout tentokrát v té aktuální verzi ten remake realističtější podobu, grafika má být nová, animace, souboje, parkour rovněž, znovu se nahrávalo taky v Motion Capture studiu, no a jednou z největších změn podle samotného Toma Hendersona má představovat skutečnost, že hlasem prince už nebude mluvit herec Yuri Lovental tak jako v původní hře a jak bylo prezentovaný ještě při představení toho remakeu, že tedy i v v něm zazní opět jeho hlas a že ten hlas bude stejný. Henderson ale neví, proč byl Lovental přeobsazený, ani to, kdo ho třeba případně nahradí. Několik zdrojů Insider Gamingu navíc naznačilo, že by Ubisoft mohl brzy něco o tom projektu říct oficiálně, ale podrobnosti Tom Henderson nezná. Vydavatel, jak si dokážete představit, se k těm informacím podle očekávání odmítl vyjádřit. Tom Henderson dal možnost Ubisoftu před publikováním svého textu nějak to okomentovat, ale Ubisoft prostě odmítl ty spekulace. Tak on to označuje komentovat. Vše věřčení, kromě jiného, zní dost draze. Vedle Skull and Bones a Beyond Good and Evil 2 se tak může jednat o další velice nákladný projekt Ubisoftu. Jehož vývoj se zjevně nepříjemně vleče, tak doufejme, že se dočkáme a že to čekání bude stát za to. Dobrá, tak pojďme dál k další informaci, která se netýká nutně úplně konkrétně her, ale spíš vztahu mezi herníma společnostma nebo společnostma obecně. Loni v lednu skončilo dlouhodobý partnerství mezi Blizzardem a čínskou společností NetEase. To partnerství běželo dlouho, od roku 2008 a vlastně se až do těch problémů, které se začaly řešit v průběhu roku 2022, tak se nezdálo, že by to partnerství bylo v nějakém ohrožení, to absolutně ne, ale skutečně už s koncem toho roku 2022 bylo dohodnuto, že tedy v lednu 23 to partnerství skončí a tím vlastně dojde k ukončení distribuce, vydávání, provozu a údržby her od Blizzardu v Číně, protože jak určitě víte, zahraniční společnosti, ty herní, kteří tam chtějí ty svoje hry mít na tom trhu, tak musí mít toho prostředníka, tedy nějakou čínskou společnost, která slouží jako ten distributor, vydavatel, případně jako nějaký údržbář v úvozovkách. No a to bezvládí a vlastně neexistence oficiální her od Blizzardu na území pevnické Číny skončí, Protože obě ty společnosti uzavřely nový partnerství hmm. a vlastně dostali se do nějakého bodu, ke kterému se, myslím, Blizzard chtěl dostat tím, když žádal NetEase o prodloužení toho partnerství o 6 měsíců v loňském roce. Uh, prodloužení o 6 měsíců za těch stávajících podmínek, které ještě měli, uh, aby to byli schopni vyjednat a obnovit hmm. a najít nějaké jako nové podmínky. Nicméně NetEase nechtěl uh, ty stávající podmínky prostě držet a tedy to partnerství bylo ukončeno. Bylo takový divoký, tam z jedné strany NetEase no. chtěl žalovat. Byl, byl, Blizzard, docházelo k strhávání nějakých soch, byla to ta socha. Jo, bylo tam pár který. jako výroků, které byly zejména z té čínské strany dost takový jako, jako, explicitní nebo dost otevřený, nezvykle. Přesně. Pro... se nenechají zneužívat, nebudou tak, nikomu tak, dělat tak, osláv. Tak, přesně. Takže bylo to takový třaskavý a proto je možná trochu překvapivý, že se opět ty společnosti dohodly, že to třeba není nějaký jiný subjekt, Tencent nebo kdokoliv hmm. jiný, ale je to znovu NetEase. Každopádně to partnerství nejdřív ty informace o tom, že má být uzavřený, tak unikaly neoficiálně. Hmm. Uh, nějaká fotka se objevila, tu ostatně asi vidíte. Objevily se i nějaké informace od, čínských nějakých denníků, ale nakonec tedy oficiálně tisková zpráva od Blizzardu tohle všechno potvrzuje. Tak co je asi nejdůležitější pro hráče v Číně, je skutečnost, že ty hry zpátky do distribuce, respektive zase funkční, budou v průběhu letošního léta. To partnerství teď už vlastně neuzavíral za tu americkou stranu Blizzard, ale Microsoft, co by nový majitel. Blizzard. taky roli v tom což si myslím, že taky hrálo přesně tak, až se dostaneme k nějakému jednomu takovému bodu, který to dost potrhuje. Zároveň tedy NetEase z druhé strany slovy svého generálního ředitele Williama Dinga si tedy pochvaluje to nový partnerství a vlastně je rád, říká podle svých slov, že teď to konečně stojí na té jako plný důvěře a respektu, takže možná i trochu se vrací k těm incidentům z toho loňského roku. Každopádně řeší se v tuhle chvíli teďka tím partnerstvím provoz zejména hry World of Warcraft a hry Hearthstone, která je v Číně velmi populární stále, ale logicky to partnerství se vztahuje, a teď to je důležitý, na další tituly, které vycházejí ze značek Blizzardu, Warcraft, Starcraft, Overwatch nebo Diablo, ale taky se vztahuje na hry od Microsoftu, respektive Xboxu jako mm -hmm. takovýho. A do toho vstupuje i krátký prohlášení Phila Spencera, který vlastně jako uvedl, že je velice rád, že k tomu navázání partnerství opět došlo, že to posiluje pozici Microsoftu a Xboxu v Číně jako takovýho a že očekává tedy partnerství na úrovni jiných her než těch her od Blizzardu. Takže mm -hmm tam je skutečně vidět, že tam jako ten push ze strany Microsoftu byl a že to asi byl ten jako, dejme tomu, element, který rozhodl o tom, že to partnerství tedy nakonec uzavřený bylo znovu. Ty podmínky, které by měly mít World of Warcraft a Hearthstone, podmínky zejména teda pro hráče v Číně, by měly být vlastně úplně stejný, jaký byly do konce roku 2022, to by mělo být jako stávající. A pak všechno ostatní u nových titulů, tak se bude řešit samozřejmě dál a individuálně. Takže tolik asi k tomu. Pro nás samozřejmě ta informace není zas tak zásadní, ale zase jako z obchodního hlediska pro Microsoft Čína je prostě obrovský trh a tohle hmm. pro ně bylo velmi žádoucí. No, měli jsme tady teďka biznisovou zprávu, předtím některé zprávy, které nebyly úplně veselé, tak teďka mám pocit, že si konečně zase odpočineme, máme tady něco nekonfliktního a navíc zase úplně čerstvý oznámení. Pokud máte rádi, když vás hry někam přenesou, namátkou přenesou do Japonska, tak jednu takovou hru bychom tady zrovna měli, tak říkajíc, na pultu, abych zůstal blízko tématu. Ten titul se jmenuje Inkonbíny, One Story, Many Stories a míří na PC, Mac, PlayStation 5, Xbox Series a Switch. A pokud to z názvu snad ještě není úplně patrný, tak vezme nás tahle hra do tradičního japonského obchůdku. Na tomhle titulu pracuje tokijský studio Nagai Industries a vezme nás do začátku 90. let, konkrétně do roku 1993. Je to trošičku simulátor večerky a současně trochu konverzační hra o životě. Budeme přerovnávat regály, doplňovat zboží, stát za kasou, ale vedle toho, a to je možná nakonec důležitější, taky klábosit se zákazníky a tím můžeme ovlivnit jejich životy, alespoň to slibují autoři. Konverzace mají být podle nich zajímavý, narazíme na pestrou skupinku postav a můžeme najít zalíbení věří tým v každodenní rutině. Samotní autoři říkají, že jde o meditativní third person single playerový zážitek. Hlavní hrdinkou je tady studentka Makoto Hayakawa, která během studijní pauzy pomáhá svojí tetě v jejím obchůdku. Postupně máme vidět, jak naše rozhodnutí drobný ovlivňují životy ostatních těch zákazníků, sem chodí, navážeme s nimi vztah a poznáme jejich nákupní zvyky, případně je můžeme zkusit změnit nutně, ty změny nemusí být vždycky jenom dramatický. Má to být relaxační, příběhový zážitek, zaměřený na rozhovory, postavy, každý z těch zákazníků bude trochu jiný, říká tým, součástí bude taky řada miniher, ale miniher, který nás nemají stresovat, miniher, který budou založený na povinnostech prodavačky, titul má nabídnout autentickou, nostalgickou atmosféru, větvící se možnosti a za tou pokladnou bychom v tom herní světě měli strávit jeden týden. Hra bude podle vývářů přístupná, uklidňující, nejde tady podle nich o výzvu, ta je odsunutá na vedlejší kolej. Inkonbíny má výjít v prvním čtvrtletí roku 2025 a jedná se o debit studia Nagai Industries. Vypadá to poměrně pěkně, pokud si na Japonsko nebo moderní historii potrpíte, myslím si, že byste v tom mohli najít zalíbení. Tak jo, další uh, zpráva se tak bude týkat konkrétně uh, her nebo hry Helldivers 2, protože pár dní dozadu jsme nás informovali o tom, že uh, Pravděpodobně se hráčům podařilo vyhubit automatony, jednu z těch z stran, proti který se v téhle z té hře bojuje. A vlastně to byla informace, kterou potvrdili i sami vývojáři, že tedy ta operace, ten útok, že byl úspěšný a že skutečně automatoni teda jsou vyhlazeni, už nebyl ani na té galaktické mapě, bojovalo se v podstatě jenom proti těm terminidům, proti těm, proti těm broukům. Ale tenhle mír, tato, nebo mír, no, tenhle klid trval jenom chviličku, protože pán hry Joel vymyslel novou záležitost a tou novou záležitost je masivní invaze automatonů zase z jiného koutu vesmíru, mm. která teda znova se teď tady odehrává, znovu tady skočili do toho sektoru, konkrétně sektoru Valdis a začali nějakou nevyprovokovanou invazi na Cyberstán a další planety okolní. Takže v tuhle chvíli opět všichni Helldiveri dostali ten, ten, ten povolávací rozkaz, aby se připojili do té operace, která má vlastně osvobodit Cyberstán a ty další planety a znovu tedy se musí pustit do souboje s těma automatonama. nama. Je to celkem jako vtipný, jak se tam vlastně jako vyvíjí, ale myslím, že všichni očekávali, že se automatoni nějakým způsobem vrátí, tak se i stalo, a myslím, že se to hráči celkem jako užívají. Společně s touhle informací a tím, že tam se dějou tyhle věci, tak dorazil i patch, který řeší zase stabilitu. To byl trochu problém teďka v poslední době ty hry jako takový, ale i různé vlastnosti, zbraní, rozhraní. Samozřejmě se ten peč týká všech verzí, tak aby to bylo pěkně kompatibilní. A já myslím, že hráči jsou vlastně pořád spokojení s tím meta příběhem, který tam vlastně no. probíhá. Já bych dokonce řekl, že ten návrat je žádoucí, protože poté, té, co takhle hráči nejprve oslavili, Mm -hmm. se automatonu zbavili, tak se jiní hráči ozvali jasný, a řekli, a to jako znamená, že nemůžu odemknout tuhle trofej a tím pádem získat nově platinu, platinu pokud jsem ji doteď nezískal, jo, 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 protože získání té trofeje navázaný na, na, akci spojenou s automatonem. No, tak to bylo takový jako zajímavý, ale dospělo to asi do bodu, který většina lidí stejně očekávala. Dobrá, pojďme dál, protože k četným filmovým adaptacím herních značek se přidává další Temná rybářská Lovecraftovská hra Dredge od studia Black Salt Games a společnosti Team 17 se má Hraní o filmu. Vývojáři se spojili s produkční firmou Story Kitchen a lákají na ten film následujícími slovy. Představte si šestý smysl na vodě. Atmosférický kosmický horor, který je směsící H.P. Lovecrafta a Ernesta Hemingway. Black Salt Games říkají, že jsou nadšení, že se můžou spojit s takovým zkušeným týmem, který přivede svět, který vytvořili k životu na stříbrném plátnu. Věří, že můžou zaujmout publikum po celém světě věří, že můžou zaujmout publikum po celém světě. Zástupci produkční společnosti pak zase ocenili Dreč za jeho chytlavý, strašidelný a bohatý příběh, který je měl zaujmout od první chvíle. Dreč vyšel loni v březnu, jeho autoři ze studia Black Salt Games sídlí na Novém Zélandu. Podle vlastních slov se inspirovali hrama jako Papers, Please nebo Frostpunk. V říjnu 2023 jsme se pak dověděli, že tenhle titul už má na kontě přes milion prodaných kopií. Dreč sbíral taky velice pěkný známky v recenzích, byl nominovaný na několik významných ocenění, i když ne všechny nominace samozřejmě proměnil ve vítězství. Na Metakritiku má dneska tenhle titul průměrný hodnocení od novinářů 80 až 85% v závislosti na platformě, taky od uživatelů. Tady na Metakritiku má osmičku, na Steamu si ale Dredge chválí dokonce fantastických 95% zákazníků. Společnost Story Kitchen v roce 2020 potom založil producent filmu Sonic the Hedgehog Dimitri Johnson společně s dalšíma veteránama z oboru a Taky další adaptace her, animovaný seriál Tom Prider, Streets of Rage, It Takes Two nebo Jam and Earl. Další zpráva se týká seriálu Fallout, který jsme se měli původně dočkat až v noci z 11. na 12. dubna. Z našeho času to vycházelo na 3. hodinu ráno 12. dubna, ale stalo se to, že filmaři Amazon bez udání vlastně jakéhokoliv důvodu tak posunuli tu premiéru o 24 hodin, ale nikoli dozadu, ale dopředu. Mm -hmm. Takže pokud čekáte na seriál Fallout, tak se ho dočkáte ve stejný čas, ve 3. hodiny ráno, ale už. Dnes v noci, to znamená 12. dubna, brzy, brzy ráno. Na Amazon Prime, který je samozřejmě dostupný oficiálně z České republiky, tak se dočkáte hned všech osmi epizod na najednou, takže můžete sledovat třeba až do rána, pokud chcete. Co je taky důležitý, tak Amazon odhalil nebo potvrdil v rámci tedy svojí video videostreamovací platformy, že seriál bude mít nejenom české titulky, ale taky dubbing, takže pokud z nějakého důvodu mm -hmm. chcete český znění, tak ho tam budete mít. Momentálně, kdybyste vlezli na stránku toho seriálu, Amazon Prime, tak najdete tam takový ten rozšířený trailer, který má, nevím, čtyři minuty, něco takového, má české titulky a můžete se vlastně podívat na docela dost částí vlastně toho seriálu, pěkně se ukázaných, pozvou vás do tohohle z toho světa, tak jak si to filmaři nebo autoři toho seriálu sami vymysleli, protože to zasazení samozřejmě je takový jako univerzální, je to prostě Fallout, ale ten příběh je vlastní, vznikl jenom pro účely toho seriálu, takže příběh o Lucy z Voltu 33, ten vol se nachází na západním pobřeží. Žijí v oblasti Los Angeles. Ona se vydává na povrch, zjistí, co se stalo, potkává všechny různé postavy, hodný, zlý, guly, bratrstvo oceli a spoustu dalších lidí, kteří prostě žijou na povrchu. No, to nebudu zabředávat, na to se tady oba Jirkou docela vlastně těšíme. Pokud nechcete platit předplatný Amazon Prime a rádi byste se podívali na nějaký úryvek nebo nějakou část toho seriálu, tak nemusíte zůstat jenom u tohohle, z toho posledního dlouhého traileru, ale můžete se podívat na první epizodu na Twitchi, protože Twitch patří co by streamovací platforma Amazonu. Ale má to háček. Není to tak, jako že byste na Twitchi, na nějakém kanálu třeba toho seriálu, našli prostě ten jeden díl a mohli mm -hmm. se tam pustit prostě v nějakém záznamu uh, nebo něco takového. Ne. Uh, uh, Amazon, respektive Twitch, uzavřel partnerství s několika streamerama. Je jich dohromady asi 15 nebo 20, víc jich není. Jsou to třeba Shroud, uh, Brook AB, The Only Ren, Dance Gaming, Swiftor, nebo třeba Tune Universal. A oni dostali povolení vlastně jako restreamovat tu první epizodu, mm -hmm takže to nebudete mít úplně jako s komfortem. Jo? Jednak to nepoběží česky, nepochybně, a, nebo nebudou to ani české titulky, a jednak do toho ti streameři budou vstupovat, budou to komentovat, budou do toho jako mluvit. Ale pokud prostě umíte anglicky, nebo jste ochotní prostě tomu rozumět tak na půl, třeba pokud anglicky úplně nerozumíte, a chcete jenom prostě vidět, jak to vypadá, jaký, jakou náladu ten seriál vlastně jako nastavuje, atmosféru a jak je zpracovaný, tak alespoň touhle formou i tady z Česka, samozřejmě, když si naladíte tyhle streamery v tom čase, kdy bude, ta, kdy bude ta premiéra, tak se na to můžete podívat. No a bez ohledu na nějaký úspěch nebo neúspěch toho seriálu, té první řady, tak je v podstatě v tuhle chvíli neoficiálně, oficiálně rozhodnuto o tom, že vznikne i druhá řada, ačkoliv to nepotvrdil Amazon a autoři toho seriálu, mm -hmm. tak vlastně Variety, co by magazín zabývající se filmama, seriálama a touhle produkcí, tak vypátral z ale veřejně dostupných státních informací státu Kalifornie od filmové komise tohle z toho státu, že vlastně byly uděleny nějaké daňové pobítky pro filmaře, autory seriálu právě na území státu Kalifornie ve výši asi 150 milionů dolarů celkově a právě mezi těmi, kdo tu pobítku obdržel, tak právě byli i lidi z Amazonu a právě i tedy pro seriál Fallout. Hmm. Takže vlastně z tohohle vyplývá, že pravděpodobně prostě ta druhá řada vznikne, bude se pravděpodobně natáčet teda přímo v Kalifornii a uh, proč si to myslíme, protože prostě tím můžou filmaři ušetřit, uh, jak to vypočítalo variety, asi 25 milionů dolarů na daních, prostě nebudou hmm. muset platit z toho uh, ty daně. Takže uh, v tomto ohledu je to asi potvrzený, ale samozřejmě musíme počkat na nějakou oficiální zprávu přímo od autorů seriálu. Dobrá, pojďme dál, další novinka je něco pro nostalgiky a ty, kteří se rádi vrací ke starším hrám. Situace na poli klasických titulů na PlayStationu se sice poslední dobou trošku zlepšuje, ale pořád mi přijde, že by knihovna mohla nabízet víc starých her, který jde provozovat i na současných systémech. No a teďka to vypadá, že se jejich nabídka zase o něco málo rozrostla, nebo rozroste, lépe řečeno, protože uniklí seznamy trofejí naznačují, že se dočkáme her Medieval a Star Wars Rebel Assault 2 Hidden Empire. Trofeje Medieval se objevily třeba na webech Exoface nebo PSN Profiles, liší se přitom, a to je důležitý, od trofejí, který bychom našli v remakeu Medieval z roku 2000. 19, to nám jasně naznačuje, že se jedná o nějakou jinou verzi, jinou mm, hru. Magazín Video Games Chronicle taky připomíná, že Medieval Resurrection z roku 2005 pro PlayStation Portable se dostal ve verzi pro P4 a PS5 na PlayStation Store do nabídky těch klasických titulů už v loni v srpnu. Star Wars, Rebel SL2, Hidden Empire by měl taky dorazit ve verzi kompatibilní s P4 a PS5, a to ještě tenhle měsíc. Konkrétně zdá se, dočkáme se 16. dubna. Na, naznačuje to mimo jiné záznam na PS Deals. První díl Medieval debitoval v říjnu, devaten... v říjnu, v to je? V v řeznu to nebylo. V, říjnu v 1998 na svědomí ho mělo dneska už neexistující studio Cambridge, který se později přejmenovalo na Guerrilla Cambridge, kromě Medieval vytvořili jeho vývojáři na PS1 taky Frogger nebo Seed Final Resistance, na PS2 pak například hry Primal a 24 hodin, u nás docela populární titul. Po dobu e, té série Medieval pak samozřejmě významně, byť nepřímo, ovlivnil režisér Tim Burton a jeho film Ukradený Vánoce. Star Wars Rebel SL2 Hidden Empire je kolejnicová akce z roku 1995 významně ovlivněná tehdy sílící mány interaktivních filmů a FMV sekvencí, kromě PS1 se objevila taky na PC, vytvořilo ji studio Arts. A ten pod pro PlayStation. Pak tým Factor 5 ve své době byl hodnocený tento titul velice rozporuplně a dnes se častěj objevuje spíš v různých nelichotivých, žebřících, nejhorších licencovaných her. Takže ano, jsou to sice pořád Star Wars, ale současně ta volba je docela zvláštní. No já nebudu příliš odbíhat o tématu uh, her, který se objevil na Playstationu. a uh, budeme se bavit o hře Foam Stars, což je titul, který letos v únoru debitoval v předplatným PS Plus. Jeden měsíc tam byl v dispozici hráčům uh, PS Plus nebo předplatitelům PS Plus v rámci toho předplatného na PS4 i na PS5. Uh, nicméně teďka portál True Trophies, který se zabývá mimo jiné uh, tím, že sleduje různé statistiky o aktivitě Kolem konkrétních her na PlayStationu, tak si všimnul na základě svých výpočtů a takových metrik, které jsou schopný sestavovat, že Stars pravděpodobně od toho února, od toho svého vydání, tak v tuhle chvíli přišli o drtivou většinu svých aktivních hráčů a že. Prakticky za ta hra z tohohle pohledu je prostě mrtvá, protože je jenom na PlayStation 4 a PlayStation 5, na žádný jiné platformě není. A když prostě tam nemáte hráče, tak už tam vlastně jako v zásadě není moc co řešit. Jak na to tedy uh, lidi z True Trophies přišli? Oni skutečně využívají nějakou svoji vlastní prostě metodiku, technologii, uh, v rámci které jsou schopní sledovat aktivitu uh, různých účtů uživatelů PlayStationu v rámci PlayStation Network. Pro uh, tyhle výpočty použili odhad z asi 3,1 milion. Hráčů lomeno účtů, což je poměrně solidní vzorek. Samozřejmě, je to nějaká interpolace těch výsledků. A ještě, a to teda málo kdo dodal v těch zprávách, uh, protože to je až na druhém odstavci uh, v té zprávě přímo od True Trophies, tak ještě vlastně nejde o jako přímý data, který by se stahovaly k Foam Stars, ale stahují se k úplně jiný hře. Hned vysvětlím proč. Uh, Ke hře Car X Drift Racing Online, protože uh, True Trophies jsou schopni tu statistiku sestavovat jenom pro prvních 200 nejhranějších her na PlayStationu. Mm. A ani tam už Fomstar nejsou, hmm. takže oni použili ty nejhorší možný data, které mohli sebrat, to znamená pro tu dvoustou hru, kterou je tady CarX Drift Racing online. A vlastně na základě toho říkají, to že hra, o který jsem nikdy, nikdy neslyšel. jsem neslyšel, ano. A vlastně na základě toho říkají, že ten propad počtu aktivních hráčů je 95%, ale spíš nejméně 95%, hmm. takže může být ještě vyšší, a oni říkají, za nás je ještě vyšší určitě. Jenom to hmm. teď máme jakým způsobem jak, jako dokázá. Uh, paradoxní ale je, že tahle hra, na který pracovalo studio Toylogic, ale vydával to Square Enix, nebo vydává to Square Enix, tak paradoxní je, že vlastně do té pořád přichází obsah. Teďka třeba v pátek 12. dubna startuje třetí sezóna, v rámci který dorazí nový eventy, dokonce nová hratelná postava a to je prostě zajímavý vzhledem k tomu, že Square Enix, pokud je to pravda a zdá se, že asi jo, že ty, že ty statistiky z True Trophy jsou přesný, tak ta Square Enix samozřejmě ví, nepochybně, kolik hráčů to hraje a pro který teda plní, ten, plní, ten, plní tu hru novým obsahem, tak je jako zajímavý sledovat, co z toho teda nakonec bude nebo ne. samozřejmě žádný jako komentáře ze strany Square Enix nebo vývářů na konto prostě zprávy o tom úpadku těch hráčů tady nepřichází a musíme prostě jednoduše jenom počkat. Zajímavý a trochu pikantní je, že Foam Stars měli na startu víc aktivních hráčů, teda jenom hmm. po podobu jednoho týdne, než kolik mělo Helldivers 2. No, vidíš to, chyplý, to. A mě napadla i jiná a hej, Foam Stars, nic si nedobjednali a sifony dostali a na druhé straně Star Trek Online, spousta, no. spousta objednávek, prostě káva a sifon k tomu žádný. No, tak vidíš. Prostě prostě dají prostě, prostě, prostě dostávají obsah, season passy nebo sezóny a prostě, no, tak to prostě, no nic, jdeme dál, bych se rozčiloval zbytečně. V novince o prodeji Gearboxu společnosti Take-Two Interactive jsme kromě jiného informovali, že Embracer si některé části Gearboxu ponechá. Platí to mělo kromě jiného pro tým Cryptic Studios a jeho MMO tituly StarTech Online a Neverwinter Online, ale v Embraceru zůstanou taky studia Lost Boys Interactive nebo Captured Dimensions a ponechává si Embracer taky Gearbox Publishing i s vydavatelskýma právama na sérii Remnant, chystanou hru Hyperlate Breaker a a další významný neoznámený tituly, jak to tehdy bylo komunikováno. No a tahle ta část, dřív nazývaná Perfect World Entertainment, měla být logicky přejmenovaná, no a na to právě teďka došlo. Společnost se nově jmenuje Ark Games, nevrátila se k tomu původnímu předchozímu názvu, ale používá identitu Ark Games, ale dál pokračuje v práci, zdůrazňuje ve stejným týmu a chystá na trh nový tituly. Na fungování se nemá jinak nic z praktického hlediska měnit. Ark Games se navíc mají objevit taky na nadcházející akci Triple I Initiative, která se uskuteční už dneska, to znamená ve středu 10. dubna v 19 hodin našeho času, možná v době, kdy vysledujete tyto novinky, už ta akce běží, případně se uskutečnila. Uvidíme na té akci, kromě jiného, nový trailer na Hyperlight Breaker. Samotný název, ani logo R Games, ale nejsou úplnou novinkou, přestože tady mluvíme o nové identitě. Pamatovat si můžou R Games, zejména hráči Star Trek Online, protože společnost Perfect World tenhle ten label dřív využívala pro své tituly a šlo taky o klient pro její MMOčka hry, jako právě Star Trek Online, se tak vlastně vrací trošku symbolicky pod původní střechu Další zpráva kratší se týká hry Dragon's Dogma 2. Osm dní po posledním peči dorazil další peč pro tuto hru od vývářů z Capcomu, ale zase hráče příliš nepotěšil ve smyslu toho, co vlastně přináší. Respektive spíš vlastně je nepotěšil, proto, protože toho nepřináší příliš. Jsou tam v podstatě jenom tři řádky textu v těch pečnotes, které u některých vývářů a u některých her bývají naopak prostě to jsou stořádkový věci nebo tisíc řádkový věci. Hráči jsou trochu zklamaný, malinko. Ten peč je určený pro všechny tři verze hry. PS5, Xbox Series. V první řadě došlo k opravě některých questů, který nešlo za určitých okolností do hra, tak aby to se nestávalo. Zároveň výváři trochu poštelovali to, aby se postavy tolik nezasekávaly do objektů ve světě nebo do toho světa jako takového, což zejména třeba v soubojích je určitě na místě a fajn. A pak obecně tam akorát dodali výváři, že opravili nějaký bugy, ale nic dalšího. A hráči pořád čekají na ten nějaký optimalizační péč, protože ta hra pořád, byť vyšla už 22. března, tak vlastně pořád není v úplně jako dobrým stavu ve smyslu nějaké plynulosti, lomeno nároků na hardware, zejména u počítačů, ale samozřejmě je to problém i u těch konzolí. Tam výváři pořád slibují, že prostě na tom pracují, jenom nedávají tomu žádný čas, kdy nějaký takovýhle větší optimalizační update můžeme očekávat. Takže nezbývá než čekat. Každopádně v případě Dragon's Dogma 2, pokud se máme bavit o PC verzi, protože ta lze díky těm statistikám ze Steamu sledovat i ve smyslu právě toho zapojení těch hráčů, tak tam vlastně jako nedochází k nějaký pohromě, protože když jsem se koukal dneska, když jsem se připravoval na tu zprávu, tak to hrálo asi 32 tisíc hráčů najednou a vlastně denní průměr souběžně připojených hráčů v tom maximu je asi 50-51 tisíc, takže v tomhle ohledu vlastně ta hra je na tom pořád dobře a pokud Capcom na tom zamaká, tak si myslím, že jako může ta hra být vlastně docela v suchu. Další na řadě je Team Moon Studios a hra Ori 3, tedy vlastně spíš možná není na řadě, protože kdyby bylo tady řeč o nějakém oficiálním oznámení, tak by se to nepochybně objevilo vejít v našem novinkovém souhrnu, ale o čem je vlastně řeč. Vývojáři Oriho prozradili, že by teoreticky už měli nějaký nápady pro další díl, pro třetí hru, pro pokračování, ale je to něco, co bychom neměli očekávat, že se začne brzy zhmotňovat nebo na čem nutně začnou v blízké době pracovat. Vyplnulo to v rozhovoru pro magazín Game Informer s tím, že jinak jsou ale výváři spokojení, jak uzavřeli tu stávající ságu, tou dvojící her, na trojice se zatím nedělá, a mají podmínku nějakou vnitřní, že by museli přijít na nějaký příběh, na něco, co by chtěli říct, ale je vidět, že minimálně část týmu už nějaký nápady by třeba měla hypoteticky, tak možná pokud na Oriho pořád vzpomínáte a doufáte, že by jednou pokračování mohlo být, tak můžete malou naději živit. Dobře. Další zpráva se týká českého týmu SCS Software a jejich American Truck Simulatoru, protože výváři z SCS se chystají na spuštění experimentální bety updateu American Truck Simulatoru na verzi 1.50. Liší se od těch otevřených bet nových verzí tím, že je skutečně experimentální, jak se mi na blogu, je mnohem vlastně jako míň otesaná, než by ta otevřená beta těch předchozích nějakých verzí byla, ale bývá že ten nezbytný, zcela transparentně informují o tom, že to ještě jako nebude úplně dokonalý, že tam budou nějaký nedostatky a chyby, ale že jednoduše potřebují ten hráčský feedback, zpětnou odezvu, tak aby jako věděli, že jako pokračují tím správným směrem při vylepšování té hry. A že to, co dělají, je správný. No a vlastně ten update na verzi 1.50 se zdá být docela zásadní, protože do velké míry upravuje renderer obrazu, to znamená pak výslednou podobu té hry, mm -hmm. a taky ale vstupuje do rozhraní, uživatelského rozhraní, který vlastně byl takovou konstantou po dobu mnoha let. Mm -hmm. bylo stejný, tak tvůrci se rozhodli, že ho trochu refreshnou, malinko zmodernizují, malinko přeskládají. Co se týče té tý grafiky, respektive toho rendereru, tak sice přiznávají, že pořád je založený na API DirectX 11, ale přidávají nový co například temporal enthalazing, vylepšený stíny, měk, vylepšou měkký částicový efekty, přidávají trochu víc kouře, nějaký stíny v dálce vyřešili, optimalizovali výpočet světla v té hře a celkově tedy ta hra pak má vypadat realističtěji, plastičtěji. jak tomu i pár obrázků přímo mm -hmm. na blogu a nutno říct, jo, že se to prostě posouvá ne nějak dramaticky, není to žádný next-gen patch nebo něco takového, ale určitě to zase o kousek prokouklo. Co se týče toho rozhraní, tak ty změny, které mají přijít, tak mají být pořád jenom evolucí toho, jak to rozhraní vypadalo. Není to nějaký jako kompletní overhaul, kompletní změna. Ten design má být jednodušší trošku, ploší, ty ikonky mají být takový jako flat trochu, mm -hmm. jo, takže takový jako modernější design, jak už jsem říkal. Má to zároveň přinést ulehčení při ovládání gamepadem nebo třeba při ovládání volantem, abys nemusel furt do klávesnice, mm -hmm. tak aby i nějaký věci mohl tímhle ovládat. Přepracování toho většího se dočkala ta úplně první obrazovka, hlavní obrazovka a pak nějaký status bar a zkratky třeba pro quick menu. Výváři Použili nové fonty, právě nové ikonky a další věci. A celkově by pak to rozhraní mělo líp vypadat na monitorech s vyšším rozlišením 2K, 4K, mm. takže aby to bylo čitelné, aby to vypadalo hezky. No a společně právě s tímhle s tím experimentálním, s touhle experimentální betou updateu 1.50, tak se taky přiblížila třetí fáze přepracování státu Kalifornie, to vylepšení celkově, výváři přidali nový trailer, zaměřují se na centrální Kalifornii a na vylepšení šesti měst, San Francisco, Oaklandu, Stocktonu, Santa Cruz, Huronu a Fresna a zároveň taky přidávají, nebo přidají dvě nové města, San Jose a Modesto, který nahrazuje Oakdale, taky přepracovali cesty Tedy myslím tě silnice a dálnice, mm -hmm. a vylepšili uh, vlastně váš zážitek při průjezdu Josemickým národním parkem. Pěkný. Dobrá, pojďme dál. Teď tady máme trošku něco spíš uh, z kategorie těch méně lichotivých zpráv, možná na způsob Dragon's Dogma, řeč bude o updateu pro PAL World, který se minimálně v Xboxové verzi příliš nevydařil, nevydařil tak, jak si vývojáři ze studia Pocket Pair představovali, protože se ukázalo, že ten nejnovější patch bohužel důsledku nějaký chyby maže uh, multiplayerový. Progres na Xboxu. Samotní výváři řekli, že už v tuhle chvíli pracují samozřejmě na opravě, ale v tuhle chvíli varují hráče na Xboxu, aby se nesnažili nahrát své multiplayerové savey, protože se to nepovede korektním způsobem s velkou pravděpodobností a můžete narazit na nějakou chybu. Je to něco, co se objevilo po posledním updateu a můžeme jenom doufat, že to řešení přijde obratem. Další zpráva se týká možného nástupce Lenova Legion Go, tedy nějaký druhý generace tohoto herního handheldu. Nutno říct, že po uvedení vedení v únoru 2022 se s těmihle s těma přenosnýma počítačem a handheldama docela roztrh pitel. Neznamená to, že bychom tady každý měsíc měli nějaký zařízení, ale pár se jich objevilo od předních výrobců hardwareu a právě Lenovo Legion Go patří k těm úspěšnějším i podle toho, co o tom handheldu říká sama společnost Lenovo a například Lenovo Legion Go se liší od těch jiných handheldů, jako je právě Steam Deck nebo třeba Asus ROG Ally, tím, že se neinspiruje pouze Steam Deckem, ale třeba i Switchem, protože má odnímatelné ty ovladače. Teďka nicméně v Bangkoku proběhla konference The Lenovo Initiative 24. Na ní bylo účastno mnoho novinářů a jedním z těch novinářů, kdo tam byl, byl Clifford, ne, pardon, byl Chris Steed, a to je australský novinář, a ten mluvil s manažerem Lenova Cliffordem Chongem, který se stará o herní segment v Lenovu v azijsko-pacifickém regionu, tak mm -hmm. jsem ho takhle ukotvil správně. A vlastně na internetu se objevila krátká nahrávka z Roundtable Discord. Zkuze, takže povídání vlastně více novinářů právě s, s Cliffordem Chongem a padla tam přímá otázka, zda Lenovo uvažuje nad tím, že tedy přinese nějaký Lenovo Legion GO 2, nějakou mm -hmm. novou generaci. No a uh, Clifford Chong nejdřív řekl, že tedy Lenovo si uh, velice pochvaluje aktuální model Lenovo Legion GO, uh, říká, že ho budou dál vylepšovat ve smyslu toho, co může nabídnout hráčům, jako to už ostatně dělají, přibližně půl roku se na trhu. A pak řekl, že ano, přirozeně přemýšlíme nad další generací, která by mohla přinést nějaké vylepšení, uh, nějaké nějaký novinky uh, většího rázu. Není to oficiální potvrzení, i když tedy Clifford Chong zastává poměrně jako důležitou roli v Lenovu a mm -hmm. je tedy oficiálním mluvčím Lenova na téhle akci nebo byl, čili se to dá považovat jako za příslip toho, že Lenovo nějakou novou generaci donese, jenom logicky nevíme kdy a s jakýma specifikacemi. Byť ten hardware dev samozřejmě nafukuje hodně i ve smyslu displeje nebo nějakých dalších prvků. Dobrá, jdeme dál, jdeme na další novinku. Navzdory tomu, že dneska máme středu 10. řeč bude o pátku 13. ale nikoli o dnu v kalendáři, ale o hře, která byla zabita znovu, protože už jednou umřela, teď se objevila snaha jí zkřísit, ale i ta byla zahubena a hra znova končí. Tím důvodem toho nového úmrtí, nevím jak to jinak kulantně nazvat, je skutečnost, že po oficiálním uzavření osudu tohoto projektu se objevila snaha fanoušků, komunitní projekt s titulem Resurrection, který, jak už název napovídá, si dal za cíl oživit pátek 13. nabídnu ho zase fanouškům, ale pouhý týden po oznámení této iniciativy se ozvali právníci a následně se ozvali lidi stojící za tímhle projektem, že prostě to nemůže výjít, nemůže to prostě nemůže na tom se dál pokračovat v práci a zkrátka prostě nemůže můžeme tedy žhavit žádnou naději, že se alespoň tímhle tím způsobem hra vrátí. Škoda, ale ta situace okolo těch práv byla velice komplikovaná už v době, kdy byl pátek 13. normálně dostupný a funkční. No hmm. No, ačkoliv jsme skoro na konci, já tady mám vlastně oznámení nové hry, což většinou bývá na začátku a ne úplně nezajímavý, nutno říct. Uh, za novinkou, o které se budeme bavit, uh, stojí studio Destructive, Creation, uh, Destructive, Destructive Creations. To jsou autoři her jako Warmongrels nebo třeba Hatred. No a jejich nová hra se 63 Days, je to strategie z druhé světové války, která míří na PlayStation 5, Xbox Series, PlayStation 4, Xbox One a PC. Má být ještě letos, byť nemá datum ještě konkrétní. V tuhle chvíli dokonce běží i registrace do beta testu a výváři potvrdili, že za několik týdnů bude dostupná i demo verze. O co jde? Ptáte se. Uh, strategie z doby Varšavského povstání. To jsem si napsal jako takový catchphrase, catch a to mi přijde jako něco, co by mohlo být potenciálně dost zajímavý, protože uh, takový her, který by zpracovávali uh, tohle období polských dějin, není věru mnoho a uh, tohle zpracování působí velmi dobře, třeba i graficky. Uh, Varšavské povstání propuklo 1. srpna 1944 a trvalo skutečně 63 dní do 3. října. Uh, v podání vývářů z Destructive Creations půjde o taktickou real timeovou strategii, která bude hodně o stealthu, jak už jsem řekl, vypadá to velice pěkně na základě toho traileru, velice detailně, pěkný, pěkný zpracování těch rozbitých budov, ale i vlastně takový jako přírody samozřejmě těch jednotlivých postav a podobně. Vy budete vždycky stát proti přesile, logicky, vzhledem k okolnostem, budete samozřejmě hrát za tu polskou stranu, za ty povstalce, čeká vás různý sabotáže, útoky ze zálohy, má to takový nádech komandos, nebo třeba Last Train Home v těch mm -hmm. akčních misích, nepochybně ovládáte tým, uh, určujete jim, kam mají jít, musíte se vyhejbat hlídkám a tak dále, vypadá to pěkně. Uh, na Steamu uh, už je k dispozici i vlastně uh, anotace celého projektu a pár nějakých detailů. Je to v češtině, přeložení do češtiny, ale nechte se s tím zmást. Uh, čeština, co je podporovaný jazyk ve smyslu lokalizací, uh, zahrnutej do toho seznamu, bohužel mm -hmm. není. Druhá světová válka mě připravila o rodinu, domov i budoucnost. Jsme naštvaní, unavení, ale jednotní, že touha něco udělat, získat zpět určitou míry kontroly nad svými životy, se tedy tam vypráví tedy v podání jednoho z těch povstalců. Jak už jsem říkal, budete stát vždycky proti přesile, budete ale povzbuzení bojovým duchem, lstivostí, důvtipem i týmovou prací. Čekají vás docela brutální útoky na ty německé vojáky. To je trochu v duchu samozřejmě těch předchozích her, tohle z toho studia, takže škrcení, zabíjení kůdlou, střílení v tom popisu té hry, tak se uvádí i nás méně, ale jsme si. V motivaci a poutech, která nás drží pohromadě. Dobrá spolupráce je jednou z našich silných stránek. A pak tam právě jako se ještě říká, že ačkoliv ten stealth a ty útoky ze zálohy buduje ten prim, uh, to mm -hmm. bude to gro, takže se ale určitě jako nevyhneš velkým střetům prostě za pomoci zbraní a střílení a tak dále. Uh, ostatně je tam i taková takový upozornění na týmu, že obsahuje tato hra i nějaký obsah pro dospělí, jako násilí, krev, temný témata, nadávky, mučení, zabíjení nevinných gore, atmosféra strašidelná, nebo strašidelná atmosféra, plus ještě nějaký jako nepříjemný témata mm -hmm. a tak dále. Jasně, umíme se asi představit, prostě druhá světová válka. Trailer k dispozici, to jste viděli a jak jsem říkal, už letos. Tak jsem zvedavý. Dobrá, pojďme na další novinku. Já se vrátím alespoň v krátkosti ke středečnímu novinkovému souhrnu, kdy jsem povídal o tom, že v rámci ukončování podpory vlastně serverový pro 3DS a výučko, tady byla taková ta iniciativa, jejímž cílem bylo dohrát všechny úrovně ze Super Mario Makeru, ale k tomu ukončení Online funkcionality se ještě jednou přece jenom vrátíme v případě obou těch platform, 3DSK a Výučka, protože spousta fanoušků se zúčastnila toho momentu, chtěli si užít tu funkcionalitu do poslední chvíle a navíc se rozhodli nejen být součástí tohoto okamžiku, toho historického momentu, ale pořídit z toho nějaký videa. Takže internet až v těch uplynulých dnech postupně zaplavila celá řada uh, zajímavějších i méně zajímavých videí, ale prostě videí, které ilustrovali tu situaci namátkou Velký popularitě se třeba těší zápas dvou Kirbyů, který spolu ale prostřednictvím těch dvou hráčů, který mají ovládat, nebojujou a jenom se tak jako symbolicky týbegujou, pokud to tak můžu říct, protože to sami takhle nazvali. Má to by takový jako opravdu jako srdce ryvnej moment, prostě k žádný akci tam nedojde a následně dojde prostě <laughs> you, k, no ale tak to je, tak to všichni no jako popsali, my, jo, prostě to je, jak, to je, to je správně, no. Jako, no prostě když si chceš vyjádřit v bojovce, prostě jako jo, sympatie, jo, tak, tak máš málo možností relativně, dá se říct, no. Jo, jo. No a nebo samozřejmě hráči, já nevím, jezdili v Mario Kart a uprostřed prostě závodu už nedos, nedo, nestačili obkroužit, třeba ten poslední okruh a odpojilo se jim to, prostě jsou to jako situace, které si Až to představit, někdo hraje a no už nehraje, ale prostě hráči jsou, jsme nějaký měkoty trochu v tomhle, no, že jo, prostě dojímáme se nad tím a tak. No a tak to prostě je tak jako rezonovalo na internetu a všichni říkali, no to je prostě blbý, už si nikdy na tom výučku třeba jako nezahrajeme na internet. A pak přišli lidi, nějaký fanoušci a řekli, tak pozor, my už to nějakou dobu jako víme a nechtěli jsme to říkat, pak jsme si mysleli, že když to řekneme tak si toho Nintendo všimne a fixne to. Ale my jsme přišli na to, jak by ten multiplayer v některých hrách mohl fungovat dál. A já musím zdůraznit, že tahle zpráva k nám dorazila krátce předtím, než jsme začali ten novinkový souhod natáčet, takže nebyl vůbec často prověřovat, řešit detaily. Já vám nabídnu velice zkrácenou verzi a je možný, že to za čas bude zase zalepený, nepůjde to, nebo že to nebude tak jednoduchý, ale v tuhle chvíli prodávám, jak jsem nakoupil prostě na výučku, má jít za určitých okolností, minimálně u některých titulů, tu podporu multiplayeru sprovoznit, ale samozřejmě neběží to na těch oficiálních serverech Nintendo, který skutečně byly vypnutý, ale na nějakých custom serverech, který provozují fanoušci. Mm. Má ale být relativně údajně snadný přepsat pár věcí a napojit se na ty servery, aniž by bylo potřeba s tou konzolí něco dělat. Tak jo? Prostě nějaký jako prostě jailbreakovat, nějaký modovat fyzicky, nahrávat do ní alternativní firmware, nic takového, čeho by se potenciálně mohli hráči obávat. Není nutný, uvidíme, zda to vydrží, pokud by tímhle způsobem alespoň některé ty hry v budoucnu třeba fungovaly za podpory fanoušků, vlastně by to bylo hezký, myslím, že by to Nintendo žádnou škodu neudělalo a Hezký, hezký, no. Jasně. Dobrý, tak jo, tak moje poslední zpráva, ta bude taková zase biznisová, týká se společnosti Disney. Letos únoru společnost Disney oznámila investici ve výši 1,5 miliardy dolarů do Epic Games. Obě firmy se staly partnery, usilují o vytvoření nového univerza napojeného na Fortnite právě ve spolupráci s Disney. A to je takový nějaký další, takový vstup Disney do takového toho jako aktivnějšího vývoje videoher. V minulosti se to prostě střídalo jak na běžícím pásu, jednou jo, jednou ne, jednou licenci a jednou vyvíjíme a zase licencujeme, zase vyvíjíme. A teď se zdá, že jsou právě zase v té fázi hmm. toho, že se do toho chtějí opřít a dělat hry za, sami za sebe. Uh, takže přichází ke slovu určitá reorganizace uh, celé té společnosti nebo té herní uh, části Disney. Uh, vedení posilou zkušení veteráni a došlo i k několika povýšením. Tak výkonným viceprezidentem se stal uh, Sean Shopto, uh, který předtím vedl herní sekci v Walt Disney Company. Dalším povýšením se stal, uh, povýšeným se stal, Jay Ong, který dosud šéfoval Marvel Games a měl vedle Marvelu i zkušenosti z Blizzardu, i nebo z Xboxu. A teďka se bude věnovat globálnímu licencování značek, který má Disney k dispozici. Tak to je jako první vlna. No a pak tam ale do Disney, do té herní části, přišly dvě významné jména, Ray Gresko a Björn Tornquist. Budou přímo odpovídat Shoptovi, ty svoje aktivity. Shopto byl ten, kdo měl přesečit pak hlavního šéfa, ředitele Walt Disney Company Boba Aigra, aby se Disney opět zaměřilo na hry a zaujalo těma svýma aktivitama mm -hmm. mladý spotřebitele. No a pak sám tedy Shopto říká, pod vedením Shona a Jaye, ne, pardon, to říká, to neříká Shopto, ale to říká Iger. pod vedením Shona a Jaye má herní divize Disney skvělou pozici pro vyprávění příběhu na špičkové úrovni v tomto médiu. Jsme vděční každému členu týmu Disney Games, který přispěl k našemu úspěchu a který bude pomáhat utvářet budoucnost tohoto odvětví. No a co se týče Ray Greska a Běrna Tenquista, tak Ray Gresko byl ředitelem vývoje v Blizzardu až do roku 2020, dělal na hrách jako Diablo 3, Overwatch, nebo Hearthstone a mnohem dřív, mnohem, mnohem dřív, v 90. letech pracoval třeba jako programátor v LucasArts, dělal třeba Star Wars Dark Forces, Dark Forces 2 Jedi Knight nebo Jedi Knight Master, uh, Mysteries of the Sith a teď se tedy dostal na tu výkonnou pozici uh, přímo v Disney. No a Björn Derquist to je člověk, který přišel do Disney v listopadu roku 2003, teďka je víceprezidentem pro herní technologie uh, v Disney, předtím pracoval v Ubisoftu a nebo přímo ve studiu Massive. Dobrá, pojďme na úplně poslední novinku tohoto toho souhrnu. To už je jenom takový bombonek, jak jste na závěr obvykle zvyklí. Tentokrát jsme si vybrali film Borderlands a krátký komentář jeho režiséra, který chválí herečku Kate Blanchett, která na sebe vzala personu Lilith a změnila se skutečně v takovou bláznivou postavu. Přímo režisér Eli Roth říká, že nemůže uvěřit tomu, jaký jako bláznivý věci dělala, že tam je prostě s plamenometem, skutečným plamenometem, žádnou jako Rapou, že to je fakt strašně cool, úplně prostě to, co tam v tom filmu jako předvede, že jako Kate Blanchett je fakt zkrátka hustá a ilustruje to mimo jiné na tom, on to takhle doslova neříká, ale že možná jako si Kate Blanchett jako trošku jako představujeme jinak, nebo jako její vkus jinak, on, říká, hele, ona miluje prostě útok, ú, útok, únik, bla, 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 útěk z New Yorku, že to je její oblíbený film a tím jako, jako předesílá, že jako ona je fakt pravá jako pro tuhle tu roli, jo? že to není prostě žádná dámička, ale že prostě na tu okay. akci se fakt hodí. Tak na Kate Blanchett s plamenometem jsem samozřejmě zvědavý, ale Jamie Lee Curtis podle mě stejně bude lepší, ať tam hraje cokoliv. Do tohle z toho souboje prostě hereček se nepouštím. Jsme na konci, mějte se krásně. Amy Adams nejlepší. A uvidíme se zase prostě v pátek u novinek, no, anebo u nějakého streamu třeba, nebo, nebo tak, no. Nebo tak. Nebo tak. Nebo tak, se tak se mějte. Ahoj.